Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou bě, pě, vě, čtyři. Začneme prvním cvičením. Zadání přečtete na hlas, chvilku počkám. Zopakuji po vás. Přečti a napiš. Číst, číst budeme tento Text, tento článek, má i nadpis a připravíme ho interaktivním cvičením, kde zvolím rychlost 0, aby nám to neubíhalo. Takže a nadpis, nádech. Dvě kamarádky. Tak, tam jsme vydechli, takže před další větou se opět nadechneme. Věrka a Bětka jsou velké kamarádky. Výdech. A zase nádech. Velmi rády sportují. Jedna Umí rychle běhat. Druhá umí pěkně bruslit. Věrka má ráda žlutou barvu. Bětka má raději tmavě červenou. A máme zde opět nadpis, takže jsme článek přečetli. Tak četli jsme společně nahlas. Nyní je řada na vaši samostatnou práci. Prosím, přerušte video. Ještě si ten článek přečtěte. Pozor, v zadání je ještě napiš, takže napište, jak se jmenují ty dvě dívky. Až to budete mít hotové, vraťte se, porovnáme řešení a čeká na vás ještě jedno interaktivní cvičení, kde se přesvědčím, zda si z článku něco pamatujete. Takže prosím, dejte se do práce, přerušte video. Výborně, máte hotovo. Nejdříve si ještě jednou přečteme článek. Než se do toho čtení pustíme, tak si prohlédnu, jestli zde nemám někde nějakou předložkovou vazbu, předložkové spojení. Myslím, že ne. A ještě si takhle zdůrazním tečky na konci, abych věděl, že tam mám klesnout hlasem. Dechnout. Na začátku si udělám šipku, abych si připomněl, že se mám nadechovat. Tak, jdeme na to. Nadpis. Dvě kamarádky. Věrka a Bětka jsou velké kamarádky. Velmi rádi sportují. Jedna umí rychle běhat, druhá umí pěkně bruslit. Věrka má ráda žlutou barvu, Bětka má raději tmavě červenou. No a já se nyní ptám, kdo je tohle? Kdo je tohle? Podíváme se na řešení. Tak, ještě trošku zvětšíme. Takže o téhle dívce tady píší, že to je Věrka. Kde pak na to asi přišli? Věrka a Bětka jsou velké kamarádky. Tady ne. Velmi rádi sportují. Jedna umí rychle běhat. No to bude asi. Ta věrka, co umí rychle běhat, má tričko takové, které se nosí na běhání, druhá umí pěkně bruslit. To bude tahle. Ta má ty brusle přes rameno. Věrka má ráda žlutou barvu. A tady je ta důležitá informace. Věrka má ráda žlutou barvu, takže tohle je věrka. Postupně jste napsali v háčkem R K A. Vě. Výborně. No a ta druhá, bětka má raději tmavě červenou. Poznáme to na tričku. Takže bětka, b, s, h, t, k, a máte napsáno. Výborně. Takže fajn. Tohle je hotovo. A ještě jsem sliboval interaktivní cvičení. Přečtěte otázku. A vyberte odpověď. Jak se jmenují kamarádky? Kamarádky se jmenují Věrka a Bětka. Vyberte. Jakou barvu má ráda Bětka? Bětka má ráda červenou barvu. je červenou dokonce je tam napsáno. Výborně, někde jste mě ještě opravil. Co umí Bětka? Bětka umí bruslit. Jakou barvu má ráda Věrka? Věrka má ráda žlutou barvu. Co umí Věrka? Věrka umí běhat. Výborně, zvládli jste. Takže fajn, přečíst článek umíte perfektně. To bych chtělo ještě někomu ukázat. Pochlubte se někomu, jak umíte pěkně přečíst tenhle ten článek. Ať se vám daří.